Kamarádi, jsme v pětihvězdičkové restauraci tady ve Valladolidu. Já jsem si objednal těstoviny, fettuccine, kuřecí a boďa. Pětihvězdičkové restauraci si objednala tohle, to ti hlava prostě nebere, chápeš to? Ne, asi ti, co mě znají fakt jako dobře, zase fakt, ty vůbec, já jsem si ho poštrapná. Víte, že já nejsem úplně jako masožrou a že nejsem úplně jako milovník hamburgerů, že mám radši lasagne a takovýhle věci, ale já už mám asi opravdu masový deficit. My jsme za poslední dobu neměli vůbec maso, takže já úplně nechápu, že Radek netrpí víc, jo? Protože já jsem opravdu měla chuť na maso, takže proto i ten hambáč, protože tady pořád je dokola placky, kukuřice, salsa, fazole a pořád jdete dokola, jo? Takže dneska hamburger. Jo, a jinak mám nějaký detox drink, je tam špenát, je tam bokurka, je tam všechno zelený, prostě co znáte z ovoce zelený, nějaký mix. Jinak, abyste nebyli překvapeni, že jsme v pětihvězdičkové restauraci, nehledě my jsme ubytovaní v pětihvězdičkovém hotelu, tak tohle to jedno moje jídlo, nebo to moje jídlo, fettuccine kuřecí, stojí nějakých 170 korun na naše. A Boďa má hamburger junior a to nějakých 130 korun. Hele, je to tady levný. Zdravíme vás z Valladolidu, z koloniálního města z 16. století. Je to kus od Cancúnu, zhruba 2 hodiny cesty směr do centra Yucatánu. A my jsme přijeli včera večer, dneska po snídaní, se jdem podívat do malebných uliček tohoto města, které jsou zapsané dokonce v památkách UNESCO, jako tohleto město. A myslím si, že tady bude co vidět, protože je to úplně něco jiného, než co jste viděli předešlý videa, jako Cancún nebo Tulum. Je tady obrovský horko, to sluníčko pálí jako prase, proto žourám, takže já si nasadím brýle. Ale zase tady není takový vlhko, jako v těch přímořských oblastech. Vítejte ve Valladolidu. Nacházíme se v centrálním parku u hlavního kostela tohoto města. A je tady ten park úžasný v tom, že je tu příroda přímo v centru a hlavně romantický místa. Jestliže chcete kluci pozvat holku ve Valladolidu na rande, tak je krásný face to face si spolu povídat. A tady na to jsou perfektní místa. Opustíme centrum města, kde je trošku takový rušnější a půjdeme do těch uliček, které jsou zajímavé. Všimněte si těch okenic, těch dveří a těch, toho stylu, těch budov, co tady jsou postaveny. Je to všechno v krychli a strašně starý. No, mně to tak připadá, strašně starý. A samozřejmě asi i chudý budu říkat, protože když vidím tady ty místa, tak asi ty místní poměry finančně nejsou moc silný. Ale jak říkám, je to zapsané na památce UNESCO a myslím si, že my Evropani tady prostě valíme oči. Jsme byli teďka spíše takový obydlený části, takový klasický toho, těch postranních uliček tohoto města, ale chci vám ukázat hlavně teďka ty uličky, ty z koloniální doby.
který jsou, dá se říct, hezký. Barevný, takový zajímavý. Zajímavý proporce těch staveb, kde to jsou prostě spíše jenom krychle a nic jinýho. Ale sami uvidíte. Jako ne, že by to tady nebylo hezký, je to hezký, má to své kouzlo, ale když vidíte, v čem tady žijou, a tak oni jsou asi spokojení. Až to my jako Evropani, když sem přijedeme, nebo možná Američani taky, protože těch tady je kupa, tak oni na nás koukají, jak kdyby jsme byli prostě nějaký obrovský bohatý lidi, protože to, co oni tady zažívají, nebo respektive v čem bydlej a jakým způsobem žijou, a teď sem přijedeme my, namacharovaný Evropani nebo Američani, s technikou, s oblečením, tak docela je to takový smutný, ale jsou možná spokojenější než my, který se honíme za penězma a v tom rušeném životě. Ale asi zase tak chudí vlastně nebudou, když se podívám, tak každý má tady telefon, data, hodně aut tady jezdí, motorek, a že asi... Třeba jsou tady samý buclíci starý. Takže asi jsou možná spokojení. Hele, bezpečnost. Bezpečnost zase absolutně asi v pohodě. Nezaznamenali jsme žádný problém. Je tady samozřejmě x policajtů. Jsme v turistické zóně. Víceméně na každý křižovatce je policajt. No, u všech jakoby těch památek, tak prostě tam jsou normálně jakoby ozbrojená síla. No. A teď nás tady Boris jeden zastavil, protože docházíme na křižovatku a chceme přejít silnici směr Senopes. My jsme se vrátili z té okružní prohlídky, co jste viděli, ty ulice, ty baráčky, tak jak jsem říkal, toho tady mnohem víc. Takže projít tady to není za půl hodiny, ale teď nás tady upozornil, ať se vezmeme respirátor v tomhletom parku, dobře, jak se dáme respirátor. Oblíkli jsme si držky, že jsme byli upozorněni od policajtu, že jsme teďka v parku, takže aby jsme si oblíkli držky, ale v pohodě. Po té procházce jsme spaření a jdeme na zmrzlinu, kterou jsme si tu dávali už včera, když jsme přijeli, a je monstruzně dobrá, je domácí a uvidíte sami, jak vypadá. Ale blížíme si takhle zmrzlinu a Boďa, ty vole, nemáš tam kukuřici v té zmrzlině? A říkal, že blbá, ne, asi kukuřici to dělal ve zmrzlině. Ty vole, ona tam fakt je normálně, fakt tam je kukuřice, zrnko kukuřice, koukejte. Hele, tak asi třeba to je kukuřičná zmrzlina, jo, žádný mango, ale kukuřičná zmrzlina. Ale je výborná, to jo. Hele, proč ne, ty vole, když... V Tajsku jedí červy a kobylky a nevím co všechno, protože by tady nemohli mít zmrzlinu z kukuřice, že jo.
jsme se vrátili na hotel. Dáváme trošku chill tady na zhopatých křeslech. To vedro nás docela zmáhá, protože tady 36 stupňů. Sluníčko docela paří, takže je důležitý mít brýle. A tu čepici, kterou my pořád nemáme, ale už jak my vlastně to dáváme. Hele, co nás tady čeká? Jsme tady, a to budeme tady týden v tomhleto městě a chceme odtaď navštívit pyramidu nejznámější Čičevica, která je odtaď nějakých 30 km. Pak Kobu, další majský ruiny v džungli, které jsou zhruba 50 km odtud. A potom jsou tady ty dvě cenote. Cenote to jsou takovýto to koupání v těch zatopených jeskyních, nebo jak to mám nazvat? Vrtech. No já vím, co to znamená, ale tady na prostě jeskyních, kdo mi tady radí, ale dobře. A to nějak chcem hodit během těch 7 dnů, plus prozkoumat to město. V tom městě se dá dělat to, že se tady jenom procházíš, nastupíš si obchody, restaurace, je tady muzeum čokolády. Přímo tady o městě Senote, pak další 8 km, cesta Čičenica a Koba. To je tak všechno, co tady můžeš dělat, jo? Samozřejmě navštívit různý místa, ale spíš je takový odpočinkový místo. Adrenalin tady nezažiješ, než to, že tady potkáš ty místní, které ti nabízejí samozřejmě ty své suvenýry, ty rukodělné věci a potraviny na ulici, to se vidíte, jak oni vaří těch stánků. U některých bych se bál, u některých jsme to zkusili, jak zkusili jako ten tulumu. Asi tak, my tady odpočíváme a uvidíme, co bude potom dál. Jenom abyste si nemysleli, že tady jsou jenom takové ty morbidní ulice, co jsme teď ukázali. Třeba tato třída, po který jdeme, je opravdu krásná. Malebné baráčky, palmy. I auta lepší tu jezdí. Na takovém malém náměstíčku tady před takzvaným Convento de San Bernardino. Radek čumí, že jsem to řekla správně, až jsem si to vůbec zapamatovala. Prosím vás, je to bývalý klášter vlastně františkářský, kdy vlastně tady odsud šířili křesťanství mezi ty máji, všechny, co tady byly. Tak my se jdeme podívat dál, tak pojďte s náma. Já nás vzala na tento františkářský kostel nebo klášter, nevím, co přesně říct, a jako vždycky je to všechno zamřený. My se podíváme teda jenom takhle kolem, to, co uvidíte vy, nic jiného si tady moc neschlídneme, ale aspoň máme ten pocit, že jsme byli v tom prvotním místě, kde se Májové pasovali na křesťanskou víru. Nevím, asi takhle to probíhalo. Tady holky fotí už asi hodinu, tady asi předpokládám, že slečna dokončila nějakou školu, tak už se tady asi hodinu fotí v tadyhle těch čepičkách. Jsem inženýr a v životě jsem tuhle čepičku neměla. Ale ty řasy si všimni. Koho? Ty holky, jaký mají. Jo, mají tady, to jsem, bych vám taky mohla říct. Jinak prosím vás, já tady připadám strašně jak ošklivý káčátko, protože jediné, co já tady dělám, je, že si občas namaluju v obočí nebo řasy, protože já bych se asi roztekla. Ale co vám musím říct, tady holky nosí strašně nalepený řasy. Ale to nejsou normální řasy. Když už si toho všimnul i Radek, si vás, to má jak vějíře normálně. Já nevím, co si to lepí na řasy, ale... Vějíře, ty jsi to přesně definovala. Chápeš, že jim je teplo, my to tím obývají. Aha. To máš jak jako, že jo, v Číně mají ty, ne trichtýře,
Vějíře, ruční, no tak oni mají tady už upgradeovaný na oči. Takže to je takový průkopnictví v lepení řas, tak jenom byste věděli. Jo, jinak prosím vás, oni se tady normálně malujou, neteče to z nich, ze mě teče i ta řasenka, takže mají asi nějakou lepší termoregulaci, tak jenom tak jako něco málo k make-upu. Vážení, jsem do tohohle baráku, jdeme na kafe. Hele, píšou na to docela dobrý recenze. A jsem zvědavý, jestli se neposerem. Jenom aby se vám ukázali. Podívejte se na tu kavárnu. Podle mě zvedná hodně brzo. Jsme totiž na hoře patře. Jak to vypadá zvenku, jak to vypadá vevnitř. Ale nikdy zánikáme.